se vám na špičce objeví nápis test kurve, tak to není prosím pěkně test prostitutek, ale zátěžová křivka označená. Jsem u rybníka, tam, kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný sílek, a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kazek z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu. Porcuje se na stole, ty starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne, chytli jsme rybu a nemá chybu. Dobrý den, v dnešním díle Jak se si řekneme něco o feederových špičkách. Feeder jako takový se k nám dostal z Anglie a svůj původ nezapře. Už jenom proto, že třeba na feederových prutech je označení v librách, krom toho, že někteří výrobci používají i český názvy gramy. Libra, jedna libra, to je testovací křivka, je to označený jako jedna libra rovná se nějaký gramy převod na pruty. Menší jednotka libry je unce a v tom se značí feederové špičky. Musíme si uvědomit, že feeder jako takový je vlastně odnož položené, nebo vůbec je to položená, ale velmi jemná položená. Oproti všem jiným způsobům rybolovným, kdy kapras používá k signalizaci záběru nějaký elektronický hlásič a swinger, nebo klasický bobkař, který chytá na teleskop, použije nějakého policajta nebo nějaký číhátko, tak ve feederu se používají právě k signalizaci záběru feederové špičky. To je velice důležitá věc a pro toho feedera je to alfa a omega. Vůbec zvolit správnou špičku na té správné vodě je tak důležitý, že si to nikdo neuvědomuje. Ale zas na druhé straně znám spoustu feederařů, kteří dokážou jedním prutem s jednou špičkou odchytat všechno. Ale samozřejmě je to špatně, když se to umí, umí. Ale pro vás je ta špička velice důležitá. Představte si, že chcete chytat například na vodách, jako je třeba Mušlov, Palavský jezera nebo Velký přehrady a potřebujete házet daleko. A klasický feeder, který má malý očka, v životě tím nehodíte. Na to jsou speciály. A zase obráceně. Nasadíte tam těžkou špičku, která má velký očka a potřebujete chytat s nějakým pixíkem ve břehu. A zase, to je úplně o něčem jiném, protože ty ryby berou jemně a zase ty záběry neuvidíte. Tím, že se to k nám dostalo z Anglie, tak na feederových prutech je to označení anglickýma slovama L light, H heavy a M medium. Samozřejmě existují odnože, jako je medium heavy, extra heavy, nebo dvojitý heavy, ale protože se ty pruty prodávají u nás v České republice, tak někteří výrobci už to tam dávají i v gramech. Takže třeba prut, který je napsáno medium, vedle toho může být zátěž napsáno 30 až 60 gramů. Prut, který je heavy, může být napsáno spodní hranice 50, horní 150 a tak dále. Úplně stejně se označují feederové špičky. Feederové pruty jako takový jsou specifický a jsou hodně podobný plavačkovým prutem, který se říká mačovky. To jsou většinou tří díly, které jsou strašně tenký a osazený hodně očkama. Úplně stejně dnešní výrobci dělají feedery. Někdy už jsou to i dvou díly, ale je to prut, který je téměř podobný mačovce, ale rozdíl v nich je, že je barevně označený konec. Feedery mají různě barevné konce. A oproti mačovkám se ty feederové pruty na konci s těma špičkama dají vyměnit. Velice mylný je, když někdo řekne, že si koupí feederový prut, který má tři špičky a k tomu dvě náhradní. To slovo náhradní je špatně, on má tři různé špičky. Kdyby to bylo náhradní, tak je to špička, která má označení 1 OZ například a ty další dvě náhradní by musely mít taky 1 OZ. Ten výrobce určitý udělá prut, který je plácnu 30 až 60, 70 gramů. Označí si ho jako medium. V praxi to funguje tak, že 30 a napíše na té špice 1 OZ. 80 napíše 2 OZ. A mezi napíše 1,5 OZ. Za chvilinku si ukážeme v testu převody těch OZ, jak tomu říkám já, na gramy a to, co tam vlastně skutečně je napsáno. Řekli jsme si, že špička slouží jen a výhradně jako signalizace záběru. A to je přesně ono. Když bych to řekl vlastníma slovama, tak jsou to vaše oči a uši pod vodou.
Stačí, když se ryba špatně podívá na háček a vy už vidíte záběr. Jsou špičky, které mají různou akci, tedy zátěž, ale o tom si za chvilinku budeme říkat, než si ty špičky popíšem. Ale musíme vzít na zřetel, že některé špičky se ohýbají jenom jako první očko, druhý očko, třetí očko a jsou špičky, která pracuje celá. Ale o tom si zase řekneme za chvilinku, protože si ty špičky popíšeme. Tato špička má plnou parabolu, tedy říkáme, že má akci C. To je přesně na proutek, který je určený na jemný chytání. Je to na pikřík, blízká vzdálenost, velice citlivý. A plná parabola, to znamená, že se ohýbá celá. To znamená, že má Cčko. Tato špička má naopak jenom Ačko. To znamená, že je na delší chytání, na delší vzdálenost a je to do větších proudů určená. Rozdělení akce těch špiček je jasný. To, co je na začátku, je A, to, co by bylo do půlky, je B, to, co plná parabola, je C. Takže tohle je jednoznačně Ačko. A tato špička má Bčko, ta funguje skoro do půlky. Bčko. To je velice důležité si taky pamatovat. Ke každému prutu je určená výrobcem nějaká akce těch špiček. Nemůžeme čekat od prutu, který je napsaný, že je do 15 gramů, že bude mít Ačko, a to samý obráceně prutů, kterýma chceme házet daleko, nemůžeme počítat, že bude mít plnou parabolu. Nebyli bychom přesní a v životě bychom tím prutem nedokázali odvodit. Akci těchto špiček a vlastní použití se ukážeme v nějakém dalším díle, až se budeme bavit a až si budeme točit díl o závodním chytání a ukážeme si to přesně v praxi u vody na jednotlivých prutech a jednotlivých rybách a jednotlivých typech vod, tak jako je stojatá, daleký hody a velký proudy. Takže když bych chtěl špičky vlastníma slovama popsat, já bych jenom se to rozdělil. Základní dělení špiček je z toho, z čeho se vyrábějí. První, co je sklamino. Říká se tomu glas. Je to obyčejný sklaminát a poznáte ho, že na konci té špičky je většinou bílá, úplně čistě bílá. Podle toho poznáte sklamino. Druhý materiál, který je, jsou uhlíkový vlákna, neboli karbon, neboli grafit. Ať to řekne každý jak chce, pořád je to jedno a to samý. Jsou to vlastně pláty grafitový, z kterých se to ve strašně drahém zařízení ty špičky vyrábějí. Čím ta špička má lepší ujímání, tím má lepší odlehčení, ale je křehčí. Samozřejmě existuje kombinace, kdy ta špička je dole grafit, nahoře sklameno. I takovou špičku máme. Dále bych, kdybych chtěl tu špičku rozdělit, tak podle délek, každá ta špička má jinou dílku. Dále podle barevného označení, dále podle velikosti oček, a dále podle toho, jak je její cena. A poslední, co je, což bych chtěl rozdělit, je počet těch oček na těch špičkách. O jednotlivých věcech, které jsem si teď řekl, u toho bych se trošku zastavil. Špičky, které jsou z grafitu, tedy to jsou takovýhle, používáme většinou tam, kde potřebujeme mít strašně jemný záběry. To znamená na jemných, tenkých prutách, na štíhlých prutách, ale většinou ty špičky mají strašně malý očka a tak se nehodějí takový špičky k dalekým náhozům. Jsou postavený na pruty, většinou to dělají ty lepší, kvalitnější firmy, nechci teda říct lepší, prostě firmy, které se tím zabývají už léta, například Daiwa, Shimano, nebo Hardy, nebo já nevím, Sportex, prostě takovýhle firmy. Postavili stroj, který umí tu špičku nějakým způsobem vymodulovat a udělat tak, že ona pracuje celá, ta špička. Samozřejmě od takovýhle špičky nemůžeme čekat, že když koupíme prut, který se jmenuje příklad Hardy, nebo já nevím, to je jedno, který stojí 5, 10, 15, 20 tisíc, že ta špička bude stát stovku, to je jasný. O uhlíku jsme si něco řekli, jdeme ke sklamenu, nebo laminát. Píše se to glas, ve všech katalozích, kde byste objednávali špičky, píšou to jako glas. Poznáte to, že je to na konci bílý. Většinou ty špičky jsou postavené do velkých proudů, bývají tvrdý, mají velký očka na daleký náhozy. Ta špička perfektně pracuje. To samé, pokud chytáte šňůru, tak je dobrý, že ty očka jsou větší, protože tím to prolítá. A další kategorie je, kdy dole máme grafit zakončený, vidíte tmavý, a je na to, já nevím, jakou technologii, jestli je to vlepený, svařený, nevím, lhal bych, ale vidíte, že sem k tomu pokračuje sklamino. Ta špička má tuhost i jemnost. To jsou špičky na speciální pruty a vidíte, že třeba já takhle strašně rád chytám v proudech Parmy.
Protože ta špička odhodí těžký 100, 120, když půjdu někam pod elektrárnu, třeba chytat i 150, 200 gramů, ale přitom má pořád tu akci, kterou má mít. Tak. Další věc, která je, je zpracování oček. Některé firmy to prostě v obalej neřeší. Některé firmy si s tím zpracováním dají velikánskou práci. Vidíte sami, že to odpovídá. Některé firmy dělají nádherný velký očka, což oceníme jednak v zimním chytání, jednak při dalekých vodech. Protože chceme-li chytat na vodách, jak už jsme se z začátku bavili, jako je Mušov, nebo velký vody, Orlík, Slapy, to je jedno. Potřebujeme daleko házet, potřebujeme se dostat někam na hranu. Tak těžko malinkýma očkama nám prolítne, zvláště když chytáme třeba šokovku, aby jsme neurazili vlasec, a ta, za kterou se táhne třeba 18, tak těma malinkýma očkama to strašně brzdí. Velice důležitá věc, očka. Skolaminátové špičky jsou většinou silnější na konci, zatímco grafity uhlíkový dokážou být takhle tenoninký a jsou určený i na chytání třeba u břehu, na velice jemný chytání, třeba do opravdu těch nejjemnějších pikrů, protože tam akce té špičky je rozložena do celého prutu a vidíte tam opravdu každý ťuknutí na tom. To se skolaminem prostě neudělají, protože kdyby to sklamenlo brousili, tak to se dostane na nějaký a už by se to lámalo. Opravdu takhle se dá pracovat jenom s tenkejma grafitovýma plástvema. Určitě ne se sklamenem, protože tohle v životě oni neudělají. Na špičkách jsou pro nás důležitý dva údaje. To, co je označeno jako v milimetrech, a to, co je ta testovací křivka. K tomu se za chvilku dostaneme, ale ještě si řekneme o barevném označení. Fidrové špičky mají na sobě barevné označení. Bohužel se všichni světoví výrobci nedohodli a barví si to, jak chtějí, ale teoreticky, to slovo podtrhávám teoreticky, by to mělo být od nejsvětlejší k nejtmavšímu odstínu. Takže bílá by měla být opravdu ta nejjemnější špička. Dále by měla být světle oranžová, žlutá, zelená a ty krvavě červený a tmavě zelený by měly být nejtvrdší. Znovu zdůrazňuju, někteří výrobci to dodržují, někteří ne. Dokonce jsou pruty, kde mají všechny tři špičky červený, všechny tři žlutý, všechny tři prostě zkrátka se nedohodli. Dělají nám v tom trošku chaos, ale oni to dělají úmyslně, aby když si koupíte prut, který stojí 10 000, abyste si museli koupit špičku přesně od nich. Pro nás na špičkách, kromě barev, je velice důležitá věc. To je označení spodního průměru v milimetrech a označení zátěže té špičky, která by měla udržet, a to je většinou ve fítech. To je velice důležitý. Dobrý výrobce to tam napíše to. Jedno, druhý. Ale jsou výrobci, kteří tu špičku třeba vůbec nepopíšou. Teď si něco řekneme o tom označení na těch špičkách. Tak jako u prutů jsou testovací křivky v librách, zase jsme u těch Angličanů v librách, přestože jsme u nás, mělo by to být v gramech. To znamená, že například testovací křivka znamená, kdy prut se dostane do pravého úhlu. Ta samý je na feederových špičkách. Jednotka libra má menší jednotku, která se jmenuje unce. Označuje se OZ. Správně 1 OZ rovná se 28 gramů a v praxi to znamená, když špička dosáhne pravého úhlu. To znamená, že když ten výrobce napíše, že ta špička má označení 1 OZ, zatížím je 28 gramy, tak musí s tím hlavním kmenem svírat pravý úhel. Tomu se říká testovací křivka. Ukážeme si v praxi, jak to ti výrobci dodržují, a aby jsme si trošku zamotali hlavy, tak uvidíme, že to nedodržují. Jako závodník se feederem zabývám tak zhruba 20 let, co to tady je v této republice, plus minus. Mýma rukama prošlo hezkých pár desítek feederů. To znamená, že jsem měl šanci testovat určitě ke stovce prutů. Z praxe vám řeknu, že pokud je na špičce od výrobce napsáno, že má 1 OZ, což je 28 gramů, tak vemu 5 největších světových výrobců, nebudu je jmenovat, a zatížíme 28 gramy a přesvědčíme se, že mezi tím může být rozdíl 28 gramů. Samozřejmě záleží na kvalitě té špice a na výrobci. Špičky levný, které se prodávají na pultě za pár kaček, to v životě nemůžou dodržet. A řeknu vám z praxe, jak to funguje. Výrobce vyrobí prut,
Ten prut nazveme medium, když si chceme hrát na anglány medium. Ten prut má zátěž 30 až 60 gramů. Výrobce veme špičku, napíše na ní 1 OZ a řekne, že je to ta spodní hrana těch 30. Veme druhou špičku, napíše na ní 2 OZ a řekneme, že to je těch 80-90. No a mezi tím zbývá 1,5 OZ, takže on veme přesně prostředek, veme špičku a ty špičky dodrží, ale v životě to nebude tak, jak to má být. Řekli jsme si, že unce se označuje 1 OZ, ale neřekli jsme si jak. Takže 1 OZ rovná se 28 gramů a násobí se to. 2 OZ rovná se 2x 28, což je 56. 3 OZ rovná se 3x 28. A to samé obráceně. Půl OZ je 28 děleno 2, je 14 gramů. Takže čtvrt, když tam bude napsáno čtvrt na té špičce, tak to bude mít 7 gramů a tak dále. Takže 3 čtvrtě má 7, 14, 21, rozumíme si, jo? Takže takto by to mělo být, ale není. V praxi si převedeme, co ti výrobci na těch špičkách vlastně píšou. Mám v ruce špičku velice drahou, od drahýho prutu nebudu jmenovat, a velice levnou špičku. Obě dvě mají označení 3 čtvrtě, to znamená, že to je 21 gramů. Vzal jsem si sebou mikrováhu, kde jsem zvážil olůvko, na kterém je napsáno 20, přesně váží 22 gramů. To znamená, že pokud já zavěsím toto olůvko na konec té špičky, musí mi udělat z rukojetí pravej úhel. A teď si to ukážeme v praxi. Vemu tu drahou špičku, z kancelářské sponky jsem ohnul takovej držáček, na který zavěsím to olůvko, detail 20 gramů, a vemu tu levnou, teď jsem vzal tu první levou. Myslíte, že je to pravej úhel? Není. Pravej úhel by bylo asi takto. To znamená, že to, co oni píšou, není pravda. Úplně stejný pokus u druhé špičky, která je 200-300 rozdíl od té první, stejný olůvko, a jihle, pravej úhel je na světě. Takže sami vidíme, že drahá a levná špička se značně liší. A to samý, pokud vemu takovou špičku, která má takzvaně akci ABC, to znamená ve špičce, do půlky nebo celou, je rozdíl. A to samý je rozdíl mezi špičkama, které jsou na konci grafit a na konci sklonameno. Takže já bych si z toho vůbec nedělal hlavu, ale ukážeme si ještě další test. Na této špičce je napsáno, že by měla mít 1 OZ, je to jedna z kategorie levných špiček. Vemu volůvko, kaprový, kterým oni hážou. 1 OZ je 28 gramů, zdůrazňuju 28. Vemu kaprový volůvko 90 gramů, na kterým je 90, pak si to převážíme na váze, že 90. Udělám test, kde by mělo se ta špička ohnout. Myslíte, že toto je pravý úhel? Není to pravý úhel, takže 1 OZ asi nebude 1 OZ. Takže znovu, vůbec bych si s tím nelámal hlavu a pořád beru na zřetel, že pro mě je to jenom orientační. Ukážeme si něco, co pro nás je velice důležitý. Vemu si jednu sadu z prutu, nebudu zase jmenovat, kdy si udělám já jednoduchý test a vidím. Je mi jedno, co je na té špičce napsáno, ale vidím. Nejměkčí špička, druhá, třetí, čtvrtá. Budeme říkat, protože to tak je. 3/4, jednička, 1/2, dvojka. Takhle by to mělo vypadat. A pak je úplně jednoduchý, když tuhle zlomím, přijdu do prodejny, kde se feedem zabývají, dneska už by to měly být skoro každá, která feedy prodává, a řeknu, tuto špičku jsem zlomil, tu chci. A jestli je na ní napsáno 1 OZ, 2 OZ, protože když já přijdu a chci 2OZovou špičku a on mi ji prodá, ona bude úplně jiná, to je mi naprč, jo. Tímto testem, úplně jednoduchým, vím, že chci tuhle, anebo chci měkčí, nebo tvrdší. Tohle, když se naučíme, není co řešit. A navíc tomu prodávajícímu, který tam je, přesně ukážu, co potřebuju. Protože on z toho taky může být vyveden z míry, protože on netuší, jaký vy máte prut. Ke každému prutu se hodí něco jiného. On neví, jestli máte pikra nebo něco. Mimochodem doporučuji, když už do té prodejny půjdete, abyste si ten prut dali sebou, protože tím pádem vám padne přesně ta špička, jaká potřebujete. Protože překvápku, že si koupím bohuzetovou špičku a doma je mi na prd, je špatný, že jo? Na feeder se samozřejmě dá chytat i se šňůrou. Koupil jsem si prut za nějaký peníze a koupil jsem si k tomu špičky, které jsou sice perfektní, citlivý, ale já potřebuju házet daleko. Při dalekém házení já doporučuji chytat na šňůry. Samozřejmě ta šňůra má jednu velikánskou výhodu. Perfektně s ní budete přesný, ale
potřebujete větší očka. Pokud si koupíte ten prut s takovýma očkama, nemůžete nikdy počítat, že budete házet daleko. Tento je určený na krátké a střední vzdálenosti a ta špička je velice citlivá. Ale dá se, nemusíte mít originální špičku, protože jsou to naprosto stejný průměry. Můžete si to koupit od jiného výrobce, ale s takovýma očkama. Tady už sami vidíte, že tenhle prut, tato špička, pardon, řekl jsem to špatně, tato špička má očka udělaný a uspůsobený nedaleký hody, taky má úplně jinou akci. To znamená, že tady tímhletím budete házet naprosto přesně a prolítne tím krásně šnůra, která je svázaná s lascem a nebude to brzdit vám při tom hodu, čili budete přesný. Takže záleží na těch očkách. Samozřejmě, pokud si koupíte prut do tisícovky, tak nemůžete počítat, že ty očka jsou takzvaně sick nejtvrdší. To znamená, že budete chytat šnůru, tak ty očka dostanou těžce na zadek a může se vám stát, že při delším používání šňůry vám ta šňůra prořízne ty očka a obráceně ty očka vám poškodí tu šňůru a zbytečně se připravíte pak o drahou šňůru. Ale zase na druhé straně při šňůrovém chytání můžu říct, že máte naprostý kontakt s rybou. Vidíte každý ťuknutí, každý záběr, což na vlasci, když si řeknu třeba vzdálenost 50 a více metrů, je jasný, že než se k vám přiběhne při jemným braní záběr, signalizace té ryby, která to veme, než se to dostane k vám, tak ta ryba už je dávno pryč. Zatímco při šňůře vidíte každý ťuknutí. Takže je strašně důležitý ty očka, aby tam byly. A nemůžete čekat od prutu, který si koupíte na jemný chytání nebo s malýma očkama, že budete házet na dálky. Když už jsem o tom začal mluvit, ještě si něco řekneme o té akci těch špiček. Jelikož se zabývám závodničinou, tak to hodně vidím kolem sebe. Snažím se vám pomoct v začátcích. Většina lidí si koupí prut, ke kterému jsou 2-3 špičky, jak oni říkají náhradní, mylně náhradní. Ty špičky jsou určeny k určitému chytání na krátký, střední, určitý vzdálenosti. Představte si, že si dáte špičku, budete chytat na laby, ta špička má nějakou akci, vy potřebujete 50 krmítko odhodit, to znamená, že to krmítko má skoro 100 gramů. Špičkou odhodíte. Ale ten prout potáhne, vy hodíte tu špičku do vody a on se vám naklebovne. To znamená, že vy nemáte vůbec šanci od té ryby vidět to drsnutí. Snažíte se to různě upravit tím, že postavíte různě úhel prutu nebo dáte vidličku tak, abyste měli prut nahoru, prut dolů. To je špatně. Ty špičky náhradní jsou tam proto, abyste ji vyměnili. Pokud vyměníte takovou špičku, zrovna tady v tomto případě na laby, za takovou špičku, tak ta špička se vám jenom lehce přihne. A ten záběr, ta ryba má daleko větší šanci. Je to velice důležitý, neopomínejte to. Ty špičky tam mají svůj účel. Pokud jsme si koupili svůj feederový prut, tak většina už lepších výrobců, dneska už v praxi asi všichni, vám ten prut prodají i s náhradníma, jak vy říkáte, já říkám s dalšíma dvouma, třema, čtyřma, podle kvality a ceny prutu. Doporučuju, abyste si to v těch futrálech vozili k vodě. Jenže časem se stane, že se vám ten nápis sloupne, smeje. Takže originální nápis od výrobce. Někteří ti výrobci to tam napíšou tímto stylem. Pokud se vám to smeje, doporučuji vzít fix a napsat si to takhle. Nebo samolepku, kterou si to napíšete. Protože můžete těch prutů mít víc, anebo jak v mém případě, nebo v případech mých kamarádů, se stanete takzvanými sběrateli a těch prutů budete mít několik. Abyste se v tom vyznali, vemu a napíšu si to na tom. Ukážu vám jednu lepší věc, která je mnohem, mnohem lepší. Tohle je takzvaný ochranný tubus na pouzdra. Dělá to několik anglických firm a dostalo se to k nám na trh a seženete. Doporučuji do toho investovat. Není to zase taková investice, protože špička je velice důležitá. Výhoda je to pevný. Vevnitř je to vypolštářovaný, takhle to vyndáte. A ty vaše tubusy si dáte dovnitř. Protože ať je to jak chce, toto je obyčejný plast. A já ho promáčknu, mně se může stát, že ho vohnu. A ta špička by dostala těžce na zadek. Těchto tubusů mám bohužel už několik, protože jsem skutečně sběratel. A já to řeším tímto způsobem. Odevřu. Vysypu. Takže těm špičkám se nikdy nic nestane. U některých těch prutů jsem si to nechal v tubusu. A ty špičky přinesu naprosto v pohodě k vodě. Postavím a vyberu si, jakou potřebuju. Teď vám ukážu jednu fintu a možná vám tím hodně usnadním. Až se stanete sběrateli nebo držiteli několika prutů, když máte dva, tak to řešit nemusíte. Ale máte-li těch prutů několik, tak jistě si všimnete, že já
jsem si označil průhlednou lepenkou, lepičkou, izolačkou, to je jedno. Já jsem si některé ty špičky označil. Velice dobrá věc, vemete prut a na konci prutu mezi očkama tak, aby to nevadilo, si uděláte příklad dva proužky. Takže já vemu špičku, dva proužky, vemu prut, dva proužky a nemusím vzít, protože ty výrobci mají každý úmyslně dole jiný průměr. To znamená, abyste si museli koupit od toho výrobce tu špičku. Ale dneska já vemu prut, vemu, kouknu, vidím. Já potřebuju prut, který má jednu čárku, já takhle vemu a nemusím to zkoušet. Jinak, když se o tom bavíme, o těch průměrech, za svoji kariéru jsem se setkal s nejtenčím průměrem, který je 2. Ale dělají spodní průměr 2,2. Většinou to jsou takhle tenký grafitový špičky, 2,2. Dále ty průměry jsou 2,4, 2,5, 2,7, 2,8, 3, 3,2, 3,5. A nejsilnější špičku, kterou jsem se setkal, je 4. To znamená, že kdybyste měli těch prutů plácnu 10, 15, to byste se z toho zbláznili. Tohle je vynikající pomůcka. Takže já vidím třeba, nemusíte to označovat, stačí i barvama. Bílá, červená, žlutá, já vemu. Na prutě mám bílou čárku, bílou, zasunu, chytám. Když se bavíme o tom futrálu, říkám o tom proto, že neznám fídraře, a víte, že kolem mě je spoustu závodníků, který by nezlomil špičku, ale z 99,9% je to vždycky vina toho člověka. Je jedno, jestli je to začínající nebo už pokročilý fídrař. Nejčastější příčina, když se vám zlomí špička, je to, že chytám, naházeju a tím, jak se kroutí vlasec a tomu nijak nezabráníte sebelepšíma obratlíkama, sebelepší montáží, vždycky se vám to skroutí. A jak povolíte ten vlasec, tak se vám přehodí přes špičku a vy v zápalu boje nebo v rychlosti nebo prostě si nevšimnete, nahodíte. To je nejčastější příčina zlomení špičky. To je první věc. Druhá, neméně důležitá je, když chytám v zimě a zamrzne mi koncový očko. To je taky velice častý. Tím, jak je to očko tenký, bohužel fídrové špičky takový jsou. Samozřejmě říkám, už dneska už se dá koupit silnější to očko, ale stále zamrzá. Vy si toho nevšimnete, seknete a tady se to zlomí. No a potom klasická příčina je při skládání nebo rozkládání prutu. Rozkládám prut, chytnu za špičku, zlomím. No a potom neméně častá příčina je přesně to, když složím prut a jsem línej tu montáž dávat pryč a řeknu si, zítra budu chytat to samý. My závodníci skládáme prut tím způsobem, že ukousnu vlasec a druhý den podle vody, zdůrazňuju, pokud to není na závodech, protože na závodech musím být připravený a nemám čas, takže jenom rozkládám pruty. Ale pokračuju, druhý den rozkládám a tím, jak skládám a jak je tady ohnutý a nechávám na tom krmítko, to vidím hodně často, jak jdou lidi podle vody a špička dělá drc. Tady se mi to zachytí a boh, zlomen. Abych tomu předešel, tak právě proto je důležitý ten futrál, proto jsem se o tom bavil. A myslím si, že byli lidi, kteří se snažili reklamovat špičky. Já jim v tom to nebráním, ale nikdy to neuznají, protože je to vždycky naše vina. Abych našel špičku, která sama praskla, to je opravdu minimum. A to je u těch nejlevnějších výrobců, tam se to stát může. Pokud ta špička stojí na pultě 120, 150, to je jedno. Do 200 řeknu, tak se nedivím, může se stát, protože to někde v tom Čína, Korea, Laos, Kambodža, Malajzie, já nevím, kde se to všude vyrábí, jak to, sekají to jak baťa cvičky a může se stát, že třeba nedolepí ten konec, nebo blbě, když to barvějí, se to blbě spolu spojí, nebo něco takového, to se stát může. Ale to je mizivý promile, to není ani procento. Takže opravdu důležitý, protože co je vám platný, že máte drahý prut a jdete k vodě, koupili jste si k tomu špičky, když přijdete k vodě a bum a zlomíte. A zrovna vaše nejoblíbenější. Takže opravdu doporučuji futrál. Ještě jsem chtěl říct o jednom mýtusu, který je ovšem nepravdivý. Většina lidí si myslí, že když má třeba toto je čtvrt OZ-ová špička, opravdu jemňonka, speciálně na jemný pikřík a je postavená na závody, protože ta se jen tak nesežene. Všichni si myslí, že takovou špičkou nemůžu odhodit plácnu 100-gramový, 150-gramový krmítko. Znovu zdůrazňuju, špička je pouze a jenom signalizátor záběru. To je moje oči a uši. To opravdu nemá s odozvěním nic společného. Pokud dodržím základ, že s tou špičkou někde nebouchnu, nejemnu, tak proč bych, když hele, já na té špičce skoro udělám ozel, tak proč bych ji měl zlomit při nějakém tom? Vidíte co? Samozřejmě vy to neskoušejte, já vím, co si od té špičky můžu dovolit. Ale podívejte se, co ta čtvrtka umí.
Myslíte si, že bych jí zlomil, když na ní dám 150? Takže všechno tohle je jen a jen mýtus. Ovšem chce to opravdu slušné zacházení. Protože když někdo veme 150 krmidlo a veme a řach a odhodí to jako kaprovým prutem, aby to byla naplno, tak to je jasně, že jí zlomíte, že jo. Ale jinak, berte to, že je to signalizátor. Takováhle špičička, když to řeknu mýma vlastníma slovama. Ta ryba se špatně podívá na háček a vy už vidíte záběr. Nesmí vás překvapit, když půjdete do nějakého rybářského vámi oblíbeného obchůdku a koupíte si 3 takovýhle grafitové špičky od jednoho z největších výrobců, že ty 3 špičky stojí tolik, jako třeba váš feederový prut. To prostě tak je. Ale pokud ty špičky budete kupovat v tom rybářském obchodě, tak bych doporučoval, abyste si s sebou vzali prut, abyste si je vyzkoušeli a na místě spasovali, protože každá ta špička má jinou akci, jak jsme si říkali. A nemusí to sedět k vašemu prutu. Nejde teď o spodní průměr, jde o akci. Může to mít Ačko, Bčko, Cčko. A druhá věc. Koupili jste si drahý prut, ale v dnešní době už jsme se dostali tak daleko, že nemusíte kupovat značkovou špičku od toho vašeho výrobce. Nebudu jmenovat, ale existují už na trhu špičky, které stojí 6 kg, tak jako třeba za 200. Já jsem se dostal do rybářského obchodu, kde už mám takové možnosti, že jsem se dokázal na trhu zorientovat a dostat do obchodu špičky, které pasují i do vašich Karbolín, Šiman, Damů a já nevím, Sportexů a úplně za jiný peníze, než jsou originály. Takže kdybyste potřebovali, klidně přijďte, já vám tu špičku přesně, důležitý je vzít celou ten prut, já vám ji tam sadím a doporučím vám přesně to, co vy potřebujete. Ale znovu říkám, že při koupi vašeho prutu za 10 000 musíte počítat, že ta špička tak stojí, ale dá se koupit takzvaná náhradní univerzální. Závěrem bych vám chtěl říct 4 tipy, které tady už zazněly, ale shrnu to. Za prvé, nezapomeňte, když si půjdete koupit takzvanou náhradní špičku, která se vám podařila zlomit, nebo prostě chcete jinou tvrdost, vzít si s sebou do toho obchodu prut. Ale pozor, nemůžete tomu prodávajícímu říct například 2,8, protože jsou výrobci, kteří to tam napíšou, ale neodpovídá to. To znamená, že vy si koupíte špičku 2,8, ušetřili jste sice peníze, ale je vám na prd, protože ji buď budete muset brousit, anebo ji tam prostě nedostanete. Takže vždycky, jako tip číslo 1, s sebou prut. Druhá věc, pokud si do toho obchodu ten prut přinesete a ten prodávající tomu rozumí, tak vám to dokáže upravit. Jsou třeba průměry nebo umyslní výrobci, kteří dělají, třeba špičky se prodávají 2,8, 3, ale vy máte průměr 2,9. Samozřejmě ten výrobce se snaží vás přinutit, abyste si koupili špičku za 600, 2,9, ale dá se to upravit. Ale znovu říkám, musí ten člověk tomu rozumět. Třetí důležitá věc, pokud máte těch špiček víc, nebojte se si je označit, protože máte 5 prutů a pořád, abyste to zkoušeli. Už to tady zaznělo, vynikající tip. A jako poslední, nebojte se si koupit pouzdro, protože sice je to investice řádově pár stovek, ale zachrání vám to hrozně u té vody. Kdybyste potřebovali poradit, nebojte se na mě obrátit. Mailovku máte, telefon máte, v obchodě jsem. Klidně vám poradím, ukážu všechno. Takže držím palce při výběru špiček a ať se vám to ohýbá. Ještě vám řeknu jednu věc. Ten, kdo to s feederem myslí vážně, určitě je mu jasný, že neexistuje jeden univerzální prut. Koupíte si například prut, na kterém je napsáno 5 až 150 gramů. Ten prut je určený, je to hevíčko, těžký hevíčko na házení do proudu. Vy si ten prut vemete a půjdete na stojku nebo na malý čurek a myslíte si, že tam dáte na takovejhle prut takovouhle špičičku. To je úplně nesmysl, to vůbec nemůže fungovat. Neuvidíte záběry a každý ten výrobce, který ten prut vyrobil, tak s tím počítá, že ta špička je odstupňovaná tak, jak by měla být. To znamená, že na 150 nemůžete dát čtvrtkovou špičku. To je úplně nesmysl, protože to by nemělo vůbec tu správnou parabolu a ten prut by nepracoval. To samý obráceně. Budete mít prut, který je velice jemňoukej, je to pikřík na chytání ve břehu a nemůžete si nikdy myslet, že když na něj dáte špičku, která má 3 oze, že to bude.
ten výrobce určitě ví, proč tam píše tu doporučenou zátěž. Je to pro nás sice samozřejmě na okrajový, ale je to důležitý vědět, že když je na prutu napsáno 5 až 15 gramů, že nemůžu ten prut vzít a jít s tím na labé a hodit s tím do proudu. Ten prut se vám takhle ohne a nemáte šanci s tím pracovat. Takže ten, kdo to myslí s feedrem nadále, je mu jasný, že musí mít minimálně dva pruty. Jeden, který je dělaný schválně na ty těžký krmítka, na těžký jázení. To samý krmítko, který použijete na ten prut, je vám jasný, že když je 50 gramů napsáno dole od toho výrobce toho krmítka, tak je to vždycky jednou tolik. Takže když použiju pikr 5 až 15 gramů a na něj dám takovýhle krmítko, takže někde to musí chroupnout. To je prostě tak. Takže člověk, který si chce koupit jeden prut, aby byl univerzální, taková věc neexistuje. To říkám na rovinu. Právě proto ti, kteří začínají s feederem, většinou volí takovýto zlatý. Říká se tomu ve feederové terminologii medium heavy, což je, aby to obsáhli 30 až plácnu 90 gramů. Takový prut je dobrý, ale časem poznáte sami, že potřebujete jeden jemnější a jeden tvrdší. To samý většinou i v dílkách. Jeden kratší, na chytání na vodách typu Lužnice, Nežárka, Berunka, Jezera a pak něco na velký přehrady a na velký řeky, jako je Vltava, Labe a podobně, kde chytáte třeba i za půlkou. A malinký pikřík, který je 2,70, v životě ten prut nepostavíte tak kolmo, protože to je taky důležitá věc. Na velkých vodách se prut postaví co nejvíc nahoře a to je ten důvod, aby se vlasec co nejmín dotýkal hladiny. To znamená, čím větší odstup toho prutu od toho je, tím větší vám to dělá pytela obráceně. Takže mám-li 4,20 prut a chytám na labi, mám větší kontakt s tím háčkem, s tou celou montáží, která je dole, oproti pixíku, který je 2,70. A to je to, k čemu jsem se vrátil a to je to, co říkám na začátku. Neexistuje jeden univerzální prut. No, můžeš. Závěrem bych chtěl říct, až se vám na špičce objeví nápis test kurve, tak to není prosím pěkně test prostitutek, ale zátěžová křivka označená písmenama TC, tedy testovací křivka, kdy při určitý zátěži se vám ohne tato špička do úhlu pravého úhlu, čili do 90 stupňů. Takže přeji závěrem, ať vám to taky jenom takhle nestojí, ale ať se vám to taky občas podívá. Hezký den. A to ještě počkej. To tam bude vidět, tak to spadlo. Tak hezky jsem mluvil a skurvil jsem. Ale to nevadí, to třeba je dobře. Mrká. Tak, tím jsem řekl tohle, takže to bychom měli taky tohle. No, a teď se podíváme, jestli jsme to fakt úplně nenechali. Tohle bude první. Když bych měl porovnat feeder a plavanou, obě dvě tyto disciplíny jsou nádherné. Každá je v něčem lepší, v něčem horší. Řekl bych, že plavačka dokáže zachytat všude, ale ne všude. Například... Plavačka dokáže zachytat všude, ale ne všude. Protože přemýšlím. Dobrý. Tedy, říká se to odborně glas nebo rozpovědnou. To poznáte, že zakončení výštěčky je bílý. To je bílý. A druhý materiál, který je grafit. Říká se tomu grafitový pláty, neboli... Hospodský sudiválí, starosta pivuválí. Chtěl jsem říct karbon, jsem píčko. Večer až nahodíme, a žížali pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý